Jemný krásný dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, zdraví vás Vítek na svobodném vysílači CS a na mém kanálu Studia Tapin Radio. Aféru se podařilo ututlat korporátními médii natolik, že už na ní všichni zapomněli, zejména s výsledkem amerických voleb. Ponořme se společně do bažin Deep State v čele s demokratickou stranou. Na samotném vrcholu stojí mafie, jejich nejbližší spolupracovníci, dvě klíčové pizzerie a Jeff s jeho Lolita Express. Spolu s nimi i skupiny neokonů, britská královská rodina, miliardáři, premiéři, herci, mediální magnáti, právníci a bankéři. Exkluzivní dvoudílná série vás provede po stopách aféry od A do Z na zdrojovaných důkazech podpořených korespondencí z Wikileaks. Proniknete do hlubin králičí stoky Deep State, kam se u nás zatím ještě nikdo neodvážil. Složíme mozaiku vztahů, vazeb a souvislostí. Žádné opatrnické našlapování, ale tvrdá jména. Pokud, milí posluchači, budete chtít slyšet celý tento pořad, celý tento dvoudílný speciál o aféře s pizzou, tak prosím, přihlašte se na kanál Odyssey, kam přecházíme, kam migrujeme z YouTube, protože YouTube nám právě tato videa scenzuroval, tyto pořady scenzurovaly ještě předtím, než byly vůbec odvysílané, asi 14 dní předtím, že prý se jedná o kyberšikanu a nějaké zlovolné, já nevím, obtěžování, nebo co tam leli do toho odůvodnění a tak dále, prostě úplné kraviny. Takže jsme se rozhodli od YouTube odstoupit, dávat sem pouze reklamu, dokud nám to bude umožněno na Odyssey, takže vás poprosíme, pokud chcete tento pořad slyšet a máte se opravdu skutku na co těšit, protože je to opravdu hutné a výživné, samozřejmě všechno zdrojujeme, to bychom si ani nedovolili něco říkat, pokud bychom to neměli nazdrojované, tak všechno je nazdrojované, ovšem budeme hovořit právě na kanále Odyssey, takže prosíme, přihlašte se na kanál odyssey.com/radio-sv-studio-tapin-radio, ten odkaz máte umístěný tady v popise pořadu na kanále YouTube a my se na vás budeme těšit na Odyssey a budeme se těšit samozřejmě i na vaše komentáře, případné postřehy v rámci této série i dalších pořadů, které pro vás chystáme. Takže Odyssey je vám k dispozici, utíká tam stále více lidí, už tam máme zhruba 2000 odběratelů k tomuto dní a přihlašuje se tam zhruba 100-200 dalších jenom do tohoto mého kanálu Studia Tapin Radio. Nevím, jak ještě kanály další, to je ještě daleko větší vlna. To znamená, že strašná spousta lidí utíká z YouTube na právě Odyssey. Takže přidejte se k nám, nezůstaňte osamocení na YouTube, kde skoro nikdo nezůstane a zůstane tam tady pouze profiltrovaná ultra hyper politicky korektní debata, což není určitě náš šálek čaje. Takže těšíme se na vás na Odyssey. Mějte se krásně, hezký večer.